jste hovořil o nějakých těch bolízkách z dětství a loupání cibulečky. Myslím, že my jsme tady takový mix, mnohé z nás jsou babičky, maminky, budoucí matky. Máme doma takový ty malý chlapy, některý se ještě nenarodili, ale přijdou. Máte pro nás nějaký tip na to, jak je vychovávat, anebo naopak, čeho se při výchově vyvarovat, aby nepřebírali vlastně ty naše mateřské ty nastavení a modely, které jako my jsme toho hrozně plní. Děkuju. Byla otázka na mě? Tak pro mě je to, já bych si přál jenom, aby moje matka byla vědomá žena a pak by to šlo, aby tady to vyřešení. Jako, jak říká jedna terapeutka, nemůžeš nezranit. Jako, nepočítejte, jako, že to děcko nebude mít nějaký šrámy nebo vaše témata se ho nedotknou. Na tak tady už jsem přišla, abyste společně něco upekli dokonalýho, abyste na to asi ten nejlepší časoprostor. Ale já bych vždycky všem těm mámám řekl, jako hodně pracuj na sobě. Jako ty najdi svý srdce, ty najdi tu matku. Já když vidím, jak jsou ty ohromné portály a ty matky jsou odpojené, oni si furt, jako dožadují nějakých informací, jako mají to mít, kolik, tohle. Říkám, kdyby jako Kogi, myslíte, že národ Kogi, že je na internetu a že ty ženský počkej na YouTube, mrknem na to, co by asi to mý dítě potřebovalo. Jako jestli ta levice chodí na Instagram se dívat, jako co by asi to levíče potřebovalo. Jakože mám pocit, že součástí té novodobé debilizace je to, že my jsme úplně odpojeni od svých instinktů, od sebe, od toho kluka, holky a proto nevíme, co máme dělat. Já chápu, že nějaký zkušenosti a sdílení nějakého know-how je prima, ale jako vidím v tom to hluchý zalepování toho, že chybí tam něco autentického v nás. My to nenaženeme někde jako venku, je to furt, je, jako doufám, chytáte možná tu zprávu, co nám to zná. Máme babičky, pracujte na sobě, aby byste víc citlivěli, abyste vnímali, abyste měli spojení se sebou, abyste měli spojení s tím malým a měli dobrou komunikaci beze slov i se slovama na nejrůznějších frekvencích jako vašeho bytí. Tak takhle. Krásná odpověď. Prevence měl by být víc praktický, ale podle mě to bylo krásně pojmenovaný. Já bych to možná dodal praktickou věc, a to je, že prostě kluk je klukem, kluk se potřebuje prát, kluk potřebuje bojovat, kluk se potřebuje šermovat, kluk potřebuje si hrát s pistolem, a to všechno vidím, jak dnešní maminky svým klukům nedovolují. Takže babičky, maminky, sestry, nevím, všechny ženy, prostě nechte kluky, ať se někde mydlej, oni se budou mydlet tak, že to přežijou, nemusí se jich bát, nemusí být ta ochrana vaše tak velká, tak obrovská, aby ten chlapec vlastně vyrostl muže, který bude mít pocit, že furt ho nějaká mateřská péče a láska bude ochraňovat. Ne, on potřebuje prostě přes ty prsty, když se mečurou dostat, on potřebuje přes hlavu dostat. Prostě my kluci, my chlapi to potřebujeme, takže nechte nám ten prostor, když polezeme někam na zítku, tak důvěřujte tomu, že ten kluk prostě má nějakou svoji vlastní intuici, že ví, že je vysoká, že může spadnout. A pokud samozřejmě to není nesmysl typu pětimetrová zeď, kam poleze nevědomý dítě, ale bude to něco, co vyhodnotíte, nebo tatínek toho dítěte vyhodnotí, že hele, on to zvládne, tak možná nechte i ten prostor tomu tatínkovi, který možná víc věří tomu klukovi než vy. Takže to bude možná takové praktické doplnění. Co s těmi hochy. Já jsem moc ráda.